Koncem minulého týdne byl po 12-měsíční rekonstrukci představen veřejnosti rabinát v třebíčské židovské čtvrti. Dnes je vlastníkem budovy brněnská diecéze církve československé husitské, stejně jako naproti v těsné blízkosti přední, nebo chcete-li, stará synagoga. Obnova přišla na 14 milionů korun a přispělo k ní také město Třebíč. Dům rabína pamatuje historii vývoje a života zdejší židovské komunity. Prolíná se v něm renesance, baroko i klasicismus. Posledním rabínem zde byl Mojžíš Ingber, po kterém bylo v nedávné historii pojmenováno malé náměstí před zadní neboli novou synagogou, a který byl nositelem dojemného příběhu velké lásky, která skončila smrtí v Osvětimi. Dům bude nyní částečně obydlen, ale bude také využíván oblastní charitou Třebíč k sociální rehabilitaci, k setkávání, bohoslužbám či přednáškám a zájmovým činnostem dětí. Stane se také součástí prohlídkových tras, zajišťovaných městským kulturním střediskem Třebíč.